Only the strongest survive. Ty vole, to skáděl matolka. Jsem tady. Koho jimnem? Jo, počkej, ona jde s váma a proč je nasraná? Ne, to je ona trolí, vole mě, já nevím vůbec. Dojdeme. Ne, hlavně, že damage a fileme tady, jako to je důležitý. Když mám 12... Ještě to klíče. A já jsem teďka vysvětloval, no. Ale jako jestli chceš taky, tak mi řekni, jaký knevím věstě, no. Ty kámo, moje úplně nejvíce vytrigrovaná, je to hrozně baví trigrovat lidi prostě. Čau Špína. Čau. Ahoj. A Drarajm je ten evoker? Tak to je... Toto, ty vole, toto je bordel. Chihuahua. Jo no. Toto to štípe riadne, no. Ale ten seed, on je jednoduchý, on jenom ten začátek je debilní. Tam jakoby, co se na konci děje, jakože, nebo uprostřed, co jako stojí za řeč? Nic, ne? No potom už nie, no, ale tak toto to je strašný bordel. Kámo, eat my little chihuahua, tak kokot. Tak kokot. No, to kámo, to znělo spíš, že jako, no to je to, hele, to je váš. No, jako, tak... Ešte ináč sa to dá pochopiť, no. Little Chihuahua. Jako, ale tak víš co, to je self-report, jako, spíš bych řekl. Počká se najím a dám si. Harassment. Ale to není... Jo, je to hard. To Ne, jako hraje docela dobře. Tak hlavne kikovať a... Ne. A hlavne si dajte... Ne, hlavně ježišmarja, vy jste se posrali, nejdem Belko první půl, že ne? Aha. A kolik to obnáší těch peků? Dobrý, jenom 2, já myslím, že řekneš 3, vole, mě mrdle. A řekni, kdy můžu začít damageovat, jo? No, to je... Toho draklu půjdeme? Ten damage se dá nějak avoidovat, jako? Asi to dobře. Děkuju. To je Ty taktika. pičo, ale tady jsem se rozjel, jako. No, teď už ten damage, za chvíli budu mít zase. Viď jo. Viděl jsi ten interrupt? Ten úplně, ten instant interrupt? Tam... já jsem ztratil myš. Jo, dobrý. Au, no tak ní to bolej, ty vole. Kamočkej, my jsme nastakovali na sobě do píče. Jo, to je augment, proto já trhám jak zvíře. Že to je augment.
kikovať. Dáva to za pol HP, ty vole. A ten boss jakoby zničíš jenom ty slimáky a to je všechno, ne? Já jsem nikdy neviděl zahrát něco jako velkého. No, trošku many mi bude treba. Tak zabijte ty mobky. Tak to jsem posral. To jsem to posral. Už sedím. Co to tu vlastně robí ten šaša? Kam jdu s ním? Někam daleko? Aha. Teď budou atky, že? Já jdu k ním a Ne, mrdám je ne. teď on už? Dobře. Defensive. Defensive. Jsme trošku nedali. Flanking. Ty vole, ty vole. Ads coming. To si ďaleko. To, aby jsme to nes... Defensive. Jsme došli. Dali jsme 13. Borec nějaký napsal, že pičo. to jde 12. Si to kopl do těch hoven. A healer. Defensive. Healer. No thanks. Flanking. Já jsem neviděl, že mě to kopne dozadu. To piče. Ads coming. No daj mi pokoj. Defensive. Defensive. Champions, over here. Follow me. The Shadow God is building up its presence near the temple. Disrupting their efforts would benefit us all. Also, their commander here has a particular item that would be useful to me. Figure out their motives and put a stop to it. Kortizol, že jí píkuje, vole. Ne, to jako by to, jenom aby si nikdo nemyslel, to není jako moje Discord kitten, jo? To už si radši nic nemyslíš, veď?
Ne, počkej, jako to není. Zapomenout si dát flašku do chrámu oblíbeným zvykem. Jakoby moje smrt nám ubrala tak 30 vteřin, no. No jakoby 2 kiky jsem teď dal. Vole, ty sračky pod nohy. Jo, ale je tady nějaký super inteligentní skip. Toho to nebereš k tomu, jo? Dobře. Aha. To jsem nečekal upřímně. Co to budeš štípat? A jsem dead. To je ty. Bolt nebol kicknutý. We will not be pushed out. Bring in more forces from the void to deal with these intruders. Bude celou dobu ten skip tady, no tak to měl... Dej, ty vole. Ten skip to celou dobu hledám a on je tady, že jo? No, počkej. No to, co jsi teďko urobil, tak je věc, kterou hledám třeba měsíc. Nemám. Prežiješ. Hovorím, prežiješ. To asi i ode mě heal. Jdem 12 a první damage jsem já a bagetka. To není dobrý. Banditka? Máš taky nějakou ten. No to jak je vystresovaný, tak to je, no. To je dobře, to je dobře. Ani ty devoureři jsou strašně OP, jako. Kdože je OP? Devourer, demon. Sorry, za tohle to mluvím. Já vím. Jo, jsem OP. By the way, Vovko začala hrát s Midnightem, jo? Předtím v životě nehrála Pop. Berem k tomu ještě něco? Že si jo, tak já mám CDčka. Super, to jsme... Only the strongest survive. Kámo, já tady dodžu, vidíš to?
Ale musí jít dovnútra. Hraje vodko poprvé Už a nemám čo. hraje Devourera, jo. Hrála předtím Lost Ark. Nevím. A Lost Ark má docela těžký boss, no. Ještě smrti. Ještě stíháme. No to ne, to nemyslíš vážně tohle. Jo, aha, to je mrtvola, dobrý. Protože jsem mrtvý. Your Ty vole. Mám na něm agro. isn't necessary. No tak konec. Trošku si to prehnal, no. No dobre, zabijte ma. Mám dát ty, jo, nebo ne? Škoda času. Ty jsi umřel? Jsem myslel, že víš, co si můžeš dovolit. Plus 13, no. Mně to je jedno, hele. Na to, na víře, jako. Prostate spina? Jej, what the hell? Prostate, spina, no hej. Máš špínu na prostatě, no. Ale jak se stává, viď? I v lepších rodinách. I simply wish you had lasted a little longer.